Ahoj, dobrý den, zdraví vás Mikeš z vypelichané kočičandy ve hře War Thunder, tentokrát u Rusů, u ruských letadel. Postupně si ukazujeme všechny národy. U Rusů, když se podíváme na strom, tak mám vše vyzkoumáno po čtvrtý rank, krom pešky osmičky, která je myslím nově přidaná, ale už i tu mám skoro vyexpenou. Na pátém ranku máme IL-28, což je velice nebezpečný bomber. Moc jsem s ní nelítal, dřív to ani moc nešlo. Teď jsem s ní taky nelítal, nevím, jaký to s ní je. Co se týká letadel prémiových, mám tady pešku dvojku, Tupoleva dvojku. Myslím, že jeden z nich byl daný, Tupolev, myslím, za účast betě. Spoustu Air Cobber, King Cobber. Dále čajky, išaky, je toho tady spoustu otevřeného a ano, lítá se za Rusy dobře. Do třetího ranku, od toho čtvrtého ranku začínají dostávat díky bírketům a podobně, hlavně v Koreji, docela na zadek. Ta možnost lítat za nějaký ty letadla je tady opravdu veliká. Jednak mají takový atakry, heavy bombry atakry, který jako Tupolevy, a s nima se lítá, nebo hlavně teda šturmoviky, IL-2, a za ně se lítá opravdu dost dobře. Co je specifický pro fightery, stíhače, jsou ty kanóny, které jsou prostě daný na střed toho letadla. Takže nemáte jakoby na stranách. Je to takový atypický hraní, musíte si na to chvilku zvyknout, ale dá se to. A navíc, když máte lepší munici a všechno a trošku se to naučíte, tak opravdu dokážete ty letadla sundávat. Co se týká kvalit letadel, je to tady opravdu i tenhle I-153 M62 Žukovsky. Prostě se všema letadla je takřka nějak tak sranda. Já jsem si oblíbil takřka MiG 315, lavočky na takový klasiky, lavočky 5, 5 F-ko je dobrá, FN-ko je dobrý, tyhle ty I-čka, M82 je dobrý, jak 9 T-čko, to jsou prostě, jak 3, to jsou superový letadla všechno. Takže vybere si opravdu každý. Horší to už je pak, jak říkám, na tom čtvrtém ranku za IL-10, to je skoro nehratelný, pokud vás nikdo nepodpoří. A navíc ty IL-10 jsou takový trošku těžkopádnější. Co jsem si vybral do hry, tak teď nevím. Já jsem ty bitvy tak trošku přetáčel, protože jsem měl včera tak nějak náladu hrát, ale ne komentovat. A vybral jsem si tam letadla. Nevím, jestli tam bude MiG 315. Určitě tam bude šturmovik, IL-2 a lavočkin 5. Dál by tam měl být, to už teďka nevím, ale to uvidíte sami. Asi by tam měl být ukázky ze 3 bitev, takže asi tak. No. Zatím jsem jakoby nehrál ani s bombrama, to bychom si pak nechali tak nějak specifickou session. Jedno video, kde bychom vybrali nejslavnější bombry, já nevím, z každého národu, pokud ho mám teda samozřejmě. A udělali bychom z toho prostě nějaký celý video. Je to jakoby svým způsobem lítat za bombry, zase je úplně něco jiného. Takže podívejte se na ty videa a zkuste pak napsat k tomu něco. Nějaký koment nebo určitě to není světoborného. Tak jo, zatím díky. Tohle to už je MiG 315, kterou jsem vám chtěl ukázat. Moc se mi s ní bitvy nedařily, i když je to dobrý letadlo. Boom and zoom, je těžký, netočí, ale má docela dobrou výzbroj a ABATA rating. Společně s rychlostí a tím vším. Tadyhle vidíte nálet na Junkera 88, který se, no, takřka povedl i nepovedl, jak se to vezme, akorát jsem chtěl ukázat tu taktiku, jak se nalítává na bombra. Tam jde o to, že on vydržel neuvěřitelný množství zásahů a nešel k zemi. Až
teď teprve jsem kouří tak nějak z motorů, ztratil výkon na pravý motor, ale to je asi tak všechno. Takže tohle je jedna z možností, každý ten bomber samozřejmě má ty kulomety jinak, někdo střílí víc nahoru, někdo do stran, někdo za sebe téměř vždy, někdo i dolů. Některý mají i výzbroj vepředu. Tady vidíte, že vydržel docela dost. Celá tahle bitva byla o tom, že nepotkal jsem nikoho pořádného k sejmutí, tak jsem se prostě musel lípnout na tohle jankra. Tak to občas bývá. A tohle už je I-182, který disponuje třema švakama, kterýma střílí ze středu letadla, má je v trupu. Takhle jsme potkali Thunderbolta německého a sejmuli pilota. Načelňák, jako je to opravdu, je to dobré letadlo, je to velice dobré letadlo. Dobře se s ním lítá, dobře to stoupá, výzbroj to má dobrou, akorát je trošku křehčí, ale prostě musíte využívat těch tří švaků, jako jsem to udělal tuhle bitvu, kdy jsem chodil výrazně jakoby načelňáky, výhradně. Tady jsme sejmuli jednoho, akorát nás ještě posledníma zásahama trošku poškodil. Dále jsme, tohle to byla taková taky easy peasy bitva. Tady se fokevou 190, na kterou jsme se samozřejmě přilepili. Jak vidíte, šlo to docela dobře. Teď jsme zpomalili motor na nulu a protože jsme museli srovnat rychlost s tímhle nepřítelem. A nakonec se zadařilo, tadyhle jsme zase už museli přidat. Už jsme byli pomalý moc. A to už byl třetí kill. A tohle už je IL-2 1941 verze, jsou i další verze samozřejmě šturmoviků. Šturmovik je primárně na pozemní cíle, jako jsou tanky, ve hře War Thunder artilerie a různé pozemní flaky, ať už letecké nebo ty pozemní děla. Tadyhle ukázka raket, se kterýma se prostě člověk musí tak trošku naučit mířit i ten zaměřovač. Jestli má být víc nalevo, napravo, v jaké vzdálenosti, většinou 400 metrů se vypouští raketa. A tohle je taková klasická ukázka, kdy si takhle lítáte se šturmovikem, nikdo si vás nevšíma a na konci bitvy z toho bylo 30 pozemáků. Mimochodem to je Kalkin Goal, což znamená proti Japoncům. Takhle to vypadá hrozně jednoduše, ale věřte tomu, že jednoduchý to je, jenom tak vypadá, protože vždycky musíte tu výšku tak nějak nabrat, nějak dát, najít si další cíl, abyste letěli tak, aby hnedka za ním byl pokud možno nejlépe i další z cílů, aby prostě jste dokázali si na sebe a ten stroj vydělat. Hlavně XP samozřejmě. A tohle tu mapu trošku pozměnili, bylo tady málo, takhle jsem schodil nějaký bomby. Mimochodem výzbroj IL-2 jako tradičně dobrá. Já jsem zvolil verzi 8 raket, 80 mm, 400 kg bomby a samozřejmě výzbroj na pozemní cíle. Avšak samozřejmě, když se namane možnost, tak samozřejmě můžete s tím dobře sejmout i letecký cíl, avšak jak říkám, primárně tohle letadlo není proti letadlům. Opravdu tohle letadlo, co se týká všech ilek, ildvek, šturmoviků, tak když se s tím člověk naučí, naučí se ty mapy, kam má letět, kde si nejvíc jakoby na grindí, kde nejvíc udělá jakoby pozemních cílů a kde prostě už se trošku člověk naučí posílat ty rakety a schazovat bomby,
naučí se, jak jezdí ty kolony, v který čas, takže se na ně naučí nějak tím způsobem nalítávat, tak je to opravdu zábava. Pak už stačí jenom opravdu na letadlo dokoupit talismán a jezdíte opravdu za vysoké velké expy. Pořád to vypadá jednoduše. Ilka je taková neohrabanější stíhač, samozřejmě díky své velikosti a náloži všeho možného. Co se týká taktiky, tak primárně, jak jsme říkali, snažte se stoupat. Nestoupá to. Snažte se držet u země, dělejte svoji práci, to znamená ničte pozemní cíle. Nic jiného se po vás ani nechce, na nic jiného ani tohle to nebylo určený. Samozřejmě se může stát, že se protivník nějaký na vás přilepí, bude vás se snažit sundat a pravděpodobně to většinou skončí tak, že vás opravdu sundá, ale můžete využít ten moment překvapení a to ten, že děláte jakoby nic, jakože víte o něm, ale nesmíte se prozradit pohybem a na poslední chvíli, když už vidíte, že už je třeba ten kilometr, tak strhnete pozornost čelníma ganama na protivníka, na nějakýho stíhače, který se si na vás snaží vyhonit ego a začněte prostě, jděte po něm prostě, nějakým způsobem jděte po něm. Vidíte, že takhle si jak uděláte pár pozemáků, tak občas se i zadaří a se střelíte i nějaký to letadlo. Na tomhle renku ještě samozřejmě nejsou ty hráči tak zkušený, prostě nevědí, že s Ilkou jít na čelňák je takřka sebevražda, díky tomu, že má tu munici a 23 možná některé verze mají kanóny, tak díky tomu čelně dokážete sejmout i kde jaký letadlo. Takže taktika, zábavný šestranný letadlo, samozřejmě jsou bitvy, ale to je vždycky, že prostě neuděláte nic a zemřete, tak to prostě je, ale to je i se vším, to není jenom silkou. Snažte se používat i to webko, snažte se používat klapky, dělejte všechno pro to, abyste byli nejlepší, abyste přežili a vyhráli bitvu. A tady už je dva Štormovík a přistání, který jsme si za celý tři videa vlastně ani neměli možnost ukázat. Takže si ukážeme, jak se přistává v realistických bitvách. Důležitý je samozřejmě zpomalit letadlo pod 200, mezi 170 až 190 km. Jo, tu už si pak regulujete jakoby plynem, přidáte, ubráte, když vidíte, že byste už skoro padali, jo. Nesmíte třeba pod 160, už ta možnost, že spadnete, že ta rychlost klesne rychle, je docela jakoby vysoká. Některé letadla mají i airbrake, takový vzdušní brzdy, což se samozřejmě hodí, mají to německý, teďka nevím, jak se jmenují ty atakry, a hodí se to opravdu, i můžete brzdit takhle na ploše. Takže teď jsme přistáli, kontrolem mám brzdu, brzdíme, musíte u některých letadel dávat pozor, abyste se nepřehoupli přes kolečka dopředu na čumák, musíte vždycky tu brzdu povolit, pak zase zapnout, můžete si pomoct takhle kejváním letadlem do stran směrovkou. Takhle máte sken letadla, že jsme úplně v pořádku. Vypnuli jsme motor a pro ten požitek si zase zapnem. Takže to by bylo takhle všecko ke přistávání. Určitě jsem tam neřekl všechno, ale snad to důležitý, ano. A tohle už je video s Lavočkinem Pětkou, kde nás ohnila King Cobra, Air Cobra, nevím teďka, který typ to je. Letěli jsme hodně rychle. Air Cobra pořád za náma. A teď jsme ve zdrhacích manévrech, kdy takřka nás má věčně na dlani. Já říkám, s tímhle letadlem se hraje spíše boom and zoom, než cokoliv jiného, nějaký otočky s Air Cobrou nepřipadají v úvahu. Tady jsme opravdu kličkovali,
a říkali jsme si, ať se aspoň trošku vystřílí, že pomůžeme vítězství tím, že nebudeme mít dobrou munici. A viděli jsme tam, že tu P400, kterou jsme teďka dali na čelňák, viděli jsme tam, že tam je, avšak musím uznat, že P400, tohle to byl hodně easy kill, protože myslím si, že nebyla moc zkušená. A tadyhle už jsme prakticky spadli, no. Ne, že bychom byli poničený, ale prostě v zápalu boje a všeho byla země najednou nějak moc blízko. Tahle bitva opět s Lavočkinem a byla hodně zajímavá. Tohle dáváme Emila německýho na čelňák. Druhýho F1 jsme dali na čelňák. Třetího jsme dali na čelňák. A jak jedničku Bčko jsme mohli dát na čelňák. Takže takhle, to je prostě začátek bitvy proti Němcům zcela tradiční, kdy oni si myslí, že když mají prostě, a jakože oni mají, jo, mají prostě tu čelní nálož, prostě nějaký dvacítky a všechno, tak prostě můžou jít jakoby do toho hedonu, na ten čelní střed, ale já můžu taky, no. Jde o to, kdo se trefí a kdo se trefí líp a kdo bude mít trošku toho štěstíčka a tak podobně. Tadyhlec už de facto jsem vyřazený z boje, ale v téhle chvíli platí, že pořád se bojuje dokonce dokud už to i nejde, protože protivník se do vás vystřílí drahocenou munici. Tady už mě vypnul motor, tadyhle jsem se ještě snažil na to Heinkla otočit, ale už to prostě nešlo. Jde o to, že prostě enemák jednak letí za váma, snaží se dát kill, ztratí vejšku, tímž ztratí svoji výhodu, vystřílí do vás munici z dvacítkových kanónů a podobně, jo, prostě, a to se všecko počítá. Tady už jsme vyskočili a tím by to byl konec bitvy. Myslím, že jsme udělali, co jsme mohli.